Ahoj, nazdar, čau. Já vás zdravím a vítám vás u svého dalšího nového videa. Na tomto kanále jsme se už zabývali tématem, jak zlepšit zvuk své kapely, respektive k sobě ke kapele, což je vlastně pomocí toho inner systému, splitru a takových věcí v tom raku a tak dále, že si vlastně řídíte od sami. Ale pořádně se tady nemluvilo o jedné zásadní velké věci, které si myslím, že je třeba tady jakoby víc rozebrat. A to je to, jak vlastně zlepšit zvuk celkové kapely a vlastně ať dosáhnete co možná nejlepšího zvuku. Uvidíme. Takže jdeme na to. Máme kapelu ve složení. Zpěv, Akustická kytara, elektrická kytara, baskytara, bicí a třeba klavír, nebo takové to stage piano, nebo klávesy nebo říkejte tomu, jak chcete. Prostě klavír, který se strká do elektriky, když to tak řeknu, blbě. Máme tedy tuto kapelu. První věc, která nás zajímá, bude vlastně hodně se tady dneska řešit a budeme se na to dívat je tady tato. Jsou to kabely. Jo? Normálně každý člověk by si řekl, jo, máme několik druhů kabelů, jo, a tak dál. Nejčastěji se používá tady odvětví zvuku Jack, Jack Jack kabel klasický, nebo XLR, nebo jsou různé kombinace, že na jednom konci máte XLR a na druhé Jack. To XLR může být někdy samec, samice a tak dál. To už jsou pak další kabely, ale základní jsou tady tyto dva, protože Jack jack se po, uh, považuje za uh, nástrojový kabel a XLR se považuje za takový v uvozovkách říkejme pro dnešní video univerzální, protože se vám to snažím vysvětlit, co nejjednodušeji to dá a nechci tady číst jako z Google a z Wikipedii a od někud z knih nějaké dlouhé poučky a tak dál, to nikoho nezajímá my se chceme dostat k podstatě věci Jaký je rozdíl mezi tímto XLR kabelem a Jack Jack, kromě tvarů a vzhledů a všeho těch koncovek? Jde o to, že XLR kabel, když se podíváte, má takovéhle tři, tři tečky, tři takové jakoby vstupy, nebo jak bych to řekl, prostě znáte to, na, na pultu máte, nebo kdekoliv jinde máte, pak tady takovýto konec, samozřejmě dá se to tak zapojit teďka v tuto chvíli, ukázku jako do sebe, že? A tak, což je fajn. No, a tady tento kabel je takzvaně vybalancovaný, nebo by měl být, samozřejmě, jo? Záleží taky na ceně, na značce druhů, respektive řadě a takových věcí prostě, ale k tomu se dostaneme. Je takzvaně vybalancovaný, což znamená, že tady ten kabel je vyroben tak, aby co nejméně, nebo jako teda, jako, Teda co nejméně, co nejvíc. No prostě, aby eliminoval ten eh, nějaký, říká se tomu, jako nepořádek? Zkrátka dobře, různé šumy, rušení, prostě eh, nevím, co všechno bych mohl říct k tomu. Jo? Tady je toto. Proto na některých zesilovačích, některých, eh, možná i od poslechu jsem to párkrát viděl, a máte, jde vidět, prostě máte Jack výstup a XLR a u toho XLR je napsané něco jako Balance nebo něco takového. A to je právě to. Protože Jack Jack kabel, on je jako fakt super, jo. Některé, které jsou fakt jako kvalitní, drahé, snaží se s tím ti tí výrobci jako vyhrát, ať to prostě je co nejvíc jako vyřešeno, tady tento problém. Ale většina z nich prostě není takzvaně, jak říkám, říkejme lidově, vybalancována. Čili může právě docházet k rušení přenosu šumu, přenosu různého zkreslení a tak dál. No a my se snažíme udělat jednu zásadní věc. A to je tu, že my se to snažíme převést. Buď máte hotové kabely, ale na to bych si dával trošku bacha, jako tam se vyplatí připlatit a jako kabely, které jsou kvalitně udělané, nebo k tomu slouží takováto kouzelná krabička zvaná D-Box. D-I-Box, nebo jo, píše se to d box Je to prostě krabička, určitě každý, kdo z vás někdy vystupoval a měl tady tento, tyto věci, jistě jste viděli, že ti zvukaři to zapojí první vážná story do toho a pak z toho ven, jo, prostě. Tady ta krabička, Krom toho, že jako se můžeme o tom bavit, co dělá všechno ve zvukové sféře a tak dál, tak v tuto chvíli pro nás bude sloužit jako, jako, prostě takový převodník. Jo, dneska se nebavíme o zvukařině, dneska se bavíme o tom, ať vám to funguje v kapele. Jo, má to i různé druhé územění a takové kravinky. Prostě to, to, to se dá všechno náhle, vyhledat, nahledat. O, o tom možná jsem měl i nějaké video, nevím. To jde dneska stranou. Takže DI box je celkem důležitý. Jo, ono to prostě funguje i tak, když bych měli dlouhý jack, jack kabel, třeba, já nevím, 9-10 metrů, tak prostě většina z nich není vybalancovaných. Takže vy si můžete využít kratší kabel, jeden konec do nástroje druhý konec do DI boxu a z toho se vyvede XLR, XLR, kabelem do pultu nebo prostě ven nebo jakkoliv. Pecka. Tak. Trošku se mi seklo video, uvidíme, buď to bude zasekle i v záznamu, nebo to, nechme to tak. Vyřešili jsme tedy nějaké druhy rozdíly kabelů a tak dále. A teďka jdeme na to. Říkal jsem, jak ta kapela vypadá, jak zní a a tak. Říká se důležitá věc a důležitá poučka. Shit in, shit out. Znamená to tedy, že když vy budete zvukaři posílat špatný signál se špatnými nástroji, se špatným zvukem, on z něho nevykouzlí lepší. Nevykouzlí. On prostě to dokáže upravit tak, když je jako super a šikovný zvukář, dokáže to upravit tak, ať je to na poslouchatelnou úroveň. Ale pak je spousta kapel a nejčastěji začínajících je zklamaná z toho, že si říkají, ty ale ono to neznělo jako naživo, když jsem byl třeba záznam, to neznělo tak, jak bych chtěl, jo? To není ten koncertní ten, jak zní třeba, já nevím, nějaké z, z, z hlavné kapely. A problém je ten, že na to spousta lidí spolehá. Spolahá na zvukaře. On je tam od toho, že on ten zvuk upraví, on ho udělá hezký, krásný. Není to tak. My prostě, my zvukaři říkáme, my, protože taky jsem zvukař. Že jo? E, my zvukaři máme za úkol ozvučit ten daný nástroj, snažit se to dostat do nějaké roviny, vybalancovat to mezi sebou, ať to bude nějakým způsobem rozumět. Ale to, že máte třeba zkreslení kytary, které se vám vůbec nelíbí, my s tím nic neuděláme. My navíc, když máme spoustu kapel před váma, za týden třeba nazvučíme 20 kapel a každá druhá je třeba teprve začínající, mají teprve první, druhý koncert, nemají ani nahrávky pořádně, my nevíme, jak to má znít, my nevíme, jaká je představa vašeho zvuku, buď to řeknete, a my se tomu snažíme přizpůsobit, ale prostě když přijdete s malým 20W kombíčkem transistorovým na doma a budete z toho chtít udělat zvuk, ať to hraje jako nějaký velikánský Marshall prostě od ACDC, tak to prostě neuděláme. Neuděláme a prostě můžeme se tomu snažit nějakým způsobem přiblížit a udělat všechno pro to, ale neuděláme ten výsledek, co si nejspíš budete přát. Takže, na které věci se nejčastěji šetří? To jsou právě ty kabely. Teď se dostáváme ke kytaře. A elektrické kytaře. Protože většina nástrojů je jasných. Elektroakustická kytara, kvalitní jack-jack kabel, do DI boxu a ven ke zvukaři nebo k vám do mixu, jestliže si to zvučíte sami. S tím taky tady počítám. To samé Baskytara, jo. Ta má často výstup i na aparátu. Buď se dneska už dá to, že Baskytara jde Jack Jack kabelem do nějaké, m -m, m -m, nějaké simulace, do nějaké krabičky, která simuluje aparát a z toho to jde ven, často právě XLR Kabelem, to už mývají, nebo to jde do aparátu a z aparátu jsou v 90% už dneska XLR výstupy. A nebo se udělá výstup jack, jack kabelem, tak vezmete nějaký krátký do DI boxu XLR zase ke zvukaři nebo k vám do půtu. To samé klavír, nebo stage piano, buď jack, jack kabel nebo XLR kabel. A bicí, pokud tedy nepočítáme, že jsou elektrické, které se buď dělají XLR kabelem výstupy, anebo jack, jack kabelem zase do DI boxu XLR ven, tak jsou samozřejmě akustické. Tam dáte mikrofony, pardon, dáte mikrofony, XLR kabel přímo do mikrofonu, do mixu nebo ke zvukaři. Zvukaři si často berou své kabely. To je důležité říct. Zvukaři mají často své kapely, mají to i z toho důvodu, ať to všechno funguje, jak má a hraje, jak má, a nechce se moc spoláhnout na ty kapely. Ale kde je to často největší problém a co vám můžu poradit? A to, to jsou elektrické kytary. U elektrických kytar počítá se s tím, nebo předpokládám, že máte elektrickou kytaru, kterou kablem nebo vysílačkou vedete do pedalboardu, kde máte hromadu efektů. A z těch hromady efektů to vedete do kytarového komba. Někdy samozřejmě jsou simulace jako podlahové, tak jenom už jenom krabička, ven to jackem nebo XLR kabelem, ale budeme počítat, že to máte takovou tou analogovou cestou. První věc, co nás zajímá je samozřejmě Jack Jack kabel samotný. Jo, tam prostě se snažíme kupovat co nejkvalitnější, co nejlepší, samozřejmě ať to funguje. To samé u vysílačky. Říká vám něco tady ta krásná Line Six, Line 6 Relay G30 vysílačka. Používá to skoro každý v dnešní době v klubech a tak dál. Je možné, že za pár let už ne, nebo bude jiná verze nebo něco, ale často s tím všichni používají, protože na to, že stojí okolo pěti tisíc, je velice spolehlivá. Vy přijdete, otevřete krabici a zjistíte, že máte tady toto. Tento krásný malý kabel. Je to úžasné, že jo? Ale za mě, a zcela upřímně, dámy a pánové, pokud jste začínající kapela, která jdete dělat, dělat jenom srandu na nějakou rodinnou oslavu a hrát tam jakože s kapelou, tak to vám možná vystačí, takovýto kabílek. Je to jako úžasný kabel, neříkám, že je úplně strašný, ale víceméně já bych ho používal do zkušebny nebo na otestování, že ta vystačka fakt jede. Ale rozhodně se dají sehnat o spousty řady výš. Spousta už takových drobných znaků, na které se dívám nenápadně, už i vizuálně, jsou ty konce. Ono v 90% dost kvalitních kabelů právě dělá ty konce pozlacené, nebo aspoň pozlacenou tady tu vrchní špičku. A tady toto vůbec ani nemá. Neříkám, že kabely, které to tak nemají, nejsou kvalitní, ale je to daleko, jsou lepší kabely než tady tyto. Máte ji u vysílačky, tady tu krabici, s tím jste si kupovali především, že ať máte vysílačku, ne ať máte kvalitní kabel. Trošku o tom je třeba někdy v některých situacích uvažovat. Takže k vysílačce automaticky by mělo patřit to, že si koupíte kabel. Lepší kabel. Samozřejmě malý, stačí propojovací. Protože to je právě toto. To je tady to kouzlo. Nepřímo tady toto. Neberte to teď jako... Protože vám tu ukazuju kabely, které pochází z nějakého levného setu za 500. stovek. Používáme na propojování ve zkušebně na různé hovadinky, prostě, že potřebujeme, ať hraje zvuk. Kabely hrajou dobře, ale toto je nejlevnější varianta. Vemte si to, že v to sadě bylo nějakých sedm kabelů. Je to prostě, je to několik kusů v jednom tom je jsou krásně barevné, je to překrásné, ale do pedalboardu bych je dal za cenu toho, že si hrajete jen tak doma, neřešíte nějak zvuk, nezajímá vás to, ale jestliže chcete mít kvalitnější zvuk, tak tyto kabely bych daleko odhodil. Protože jsou daleko lepší kabely, samozřejmě. A dostáváme se do samého pedalboardu. Já ho tu nenapadně tak mám. Propojovací kabely. Co jsem dělal za chybu, samozřejmě. A věřím, že si tím prošel každý. Máte, koupíte si pedalboard a teď říkáte, jdu si kupovat efekty. Takže si koupím zkreslený, koupím si toto a ono, díle reverby a tak. A něčím to potřebujete propojit. Co uděláte? Hmm, dneska mi tady ten efekt stojí 2,5 tisíce, zbývá mi nějaké peníze, tak si za ně ještě koupím pár trsátek, nějakých pár hovadin. No a propojovací kabel, hmm, tady ten třeba za dvě stovky, jo, délka je do, dobrá, kupuju. Za tři měsíce mám narozeniny, přeju si kytarový efekt další, dostanu kytarový efekt a k tomu své, můj, já nevím, strejdovi babičce této vizi, já nevím komu všem, napíšete, že potřebujete 15 cm kabel. Tak oni přijdou, jo, k efektu, jo, ten stojí 3, 3700 nebo 3800, jo, tady je za nějakých 200 nebo za 100 korunů, tady, jo, tady je nějaký levný 15 kupů. A teďka to všechno pozapojíte v tom pedalboardu a teď zjistíte, že každý kabel je jiný, každé všechno je jiné a tak dále. A tady nastává ten zásadní problém. A já jsem si tehdy říkal, že mi to nehraje dobře, já jsem s tím nespokojený. Řekněme si to jednoduše a zhrneme si to na situaci e, nějakých aut, třeba. Představte si, že jedete z Ostravy do Prahy a cestou se zastavíte v těch daných městech, třeba na tankování nebo na něco. A představte si, z Ostravy vyjíždíte, a teďka nedělám tady značku, žádná spolupráce není, třeba ve Škodě Oktávě, třeba. Přijedete do Olomouce, v Olomouci přesednete, sednete do Trabanta, jedete Trabantem do Brna, v Brně přesednete a sednete, já nevím, třeba do Ferrari a jedete dál, cestou si to hodíte ještě někde směrem do Pardubic třeba, z Pardubic pak vyjíždíte místo toho nějakým, já nevím, maluchem a přijedete do Prahy. Tak, jak to funguje v těch kytarových efektech. Vy prostě jedete tu cestu několika různými kabely. Představte si tu situaci, že vy jednou připlatíte a koupíte si fakt jako kvalitní kabel a pak další si rozhodnete, já dneska nemám, nechci si kupovat nic a dáte tam něco horšího. Takže jak ten signál z té kytary jede tím pedalboardem, jo? mimochodem jako prostě fakt tím pedalboardem, jede prostě, takže jede ten signál z té kytary, třeba kvalitním kabelem, zastaví se ve zkreslení, tam teda udělá svoji práce ze zkreslení, jede třeba do díle nějakým levným kabelem, takže se to trochu zhorší ten přenos a tak dál. A takhle fungujeme až do konce. Proto doporučuji a udělal jsem to tak i já, kupte si, najděte si fakt kvalitní kabely, opravdu, které vám vyhovují, e, i podle recenzí třeba, fakt, nejlepší je fakt recenze. Prostě lidi, co hrajou třeba několik koncertů ročně, co to, jsou s tím fakt spokojení. A nakupte si, podle počtu těch efektů, kupte si fakt stejné kabely. Jde de vám tím pádem stejný, jakoby řekněme, v uvozovkách signál. Nepočítám to, že nemáte někde True Bypass, nebo měly by ty efekty mít. Co si kupujete, samozřejmě zase kvalitní, ale tomu se pak dostaneme. Možná. A Uh, to samé bych doporučil, když si náhodou uh, kupujete vysílačku. Tak já k té vysílačce mám právě kabel stejný z pedalboardu. Jdeme propojovat si, jako že kvalitní, nějaký fender, z, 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 zlaté konce a všechno možné. Pak ty efekty je třeba něčím napájet. Vy všichni znáte tady ten 9 v adaptér. Některé efekty jsou tak úžasné, že je mají v součásti balení. Ale je fakt dobré. Takovým, to adaptéry v hodnotě 100 koruny, 200 koruny, ani ne, nevím, napájet každý efekt a mít třeba prodlužku, která má pomalu, já nevím, 10 prostě vstupů, mít to tam všechno na cvakánu a tak dál. Není na to lepší mít něco, doufám, že se mi to povede ukázat, něco takového. Přesně tak. Je to kytarový zdroj, napájecí, na efekty. Je fakt, musíte si připlatit do koho třeba 15 2000 20 za to dáte. Tady ten má konkrétně 8 vstup, na 8 efektů je, a plus nějaké, které jsou silnější, nějakých pak je 12 V, 18 V, hotové. To je důležitá věc, velice důležitá. Te, ty vstupy, respektive každý ten konec je prostě, řekněme, izolovaný nebo oddělený, jo? Takže to napájení, v čem má výhodu? Ono to je dobře, často takové to už zdroje, Zaří, zařídí to, že je lepší stínění, snaží se udělat to, ať plyne ten proud do toho, jak bych vám to vysvětlil prostě co nejvíc stejný, sjednocený, nebo uh, já přemýšlím, správné přidavné jméno, slovo, prostě, které to charakterizuje. Zkrátka a dobře. Výsledek toho je to, že by vám uh, nemělo docházet k nějakým divným pazvukům, zkrestaním šumu, rušením a nevím čemu všemu. Takže to je toto. Samozřejmě, z efektové té pedalboardu, to jde ke kvalitním kabelem do kytarového komba, které máte samozřejmě v dobrém stavu. O tam to samozřejmě vedete často mikrofonem. Mikrofon se dává před reprák a, a, tak. Teďka důležitá věc. Vzali jsme si DI box, všechno. A pořád se tu točíme okolo těch kabelů. Jestliže máte kapelu, doporučuji, ať už se zeptáte různých zvukařů nebo odborníků, kteří tomu rozumí, nebo lidem, aby vám doporučili nějaký fakt kvalitní kabel, klidně i v hodnotě 1000 korun jeden. Domluvte se s kapelou a řekněte si, protože je spousta i zábavovek a kapel, které si prostě spoustu věcí dokáže zvučit sama nebo mají třeba svého zvukaře a tak, který prostě je nějaký kamarád té kapely a prostě jezdí že on je zvučí, on je z té druhé strany a oni hrajou třeba i v malých klubech nebo tak. Na ty kabely se zaměřte a berte to stylem, že si řekněte, tak co potřebuje třeba baskytarista? Ten potřebuje jenom XLR kabel. Hele, kup si svůj XLR kabel, tady ten je nejlepší. Jo, dá si tam třeba, já nevím, udělá si lepítkem červeným třeba značku, napíše si basa a tak dále, jak to schováváte, víte, že to je od každého z nich. A prostě napájte to a propojte všechno kvalitními kabely, tedy pokud vás nezvučí někdo, kdo ty kabely má. Teďka ještě poslední zásadní věc, než to všechno skončí. Bavíme se furt kabely, kabely, přenos signálů a nevím, co je všechno. Stalo se mi to třikrát a od té doby se tomu chci vyvarovat. Je to věcička, kterou jsem zhánil dlouho, spousta z vás to možná zná, ale spousta z vás možná ne a neví, že něco existuje takové. To je tady ta kouzelná krabička. Šup. Vypadá to jako nějaká vytuněná, prostě jednoduchá prodlužka. Tady krásně. On-off vypínače. Z druhé strany samozřejmě vstupy na elektřinu 230 V. Co to tak může být? Píše se to power conditioner, čili power corn, condition, to je jedno. Tato fajnová krabička, každá samozřejmě jsou i lepší, drahší, já nevím, jaké všelijaké, tato stala okolo 15 000, není to nic šíleného, ale udělá spoustu důležité práce. Nic nemáte na 100% a vám to výrobce nemůže zajistit. Takže říkejme 90 až 95% úspěšnost. Tady tato krabička vám zajistí to, že vám do vašich věcí, jako jsou kytrové komba a všeho možného, co do toho zapojíte, zaprvé ochrání proti přepětí je takovým věcem zkrátka dobře poničený. Vemte si to kolik je klubů a jsem z toho někdy až téměř zděšený, kteří nemají kvalitně uzeměné zásuvky, nemají prostě kvalitně vyřešené, elek nemají kvalitně vyřešenou elektriku. A to nejsem elektrikař, ale prostě už to začínáte cítit. Najednou to kombo vám hraje slaběji, najednou tady toto vám dělá, najednou spousta divných věcí, to, to, to tam nemá být. Jo? A toto je úžasná krabička, navíc taky řeší to k toho proudu, všechno možné. Prostě snaží se dotlačit do toho, ať je to, do těch vašich jak se všude říká, miláčku a mazlíčku, ať vám prostě jde to nejlepší, co může, a snaží se vám to aspoň v 90-95% prostě ochránit a vyřešit. Co kdyby vám spadly pojistky, co kdyby tam bylo špatné uzemnění a všechno. Některé jsou ještě kvalitnější, některé jsou víc jakoby zatížení a tak dále, protože logicky to má taky nějakou svoji výdrž, pak to samozřejmě e, můžete taky přetížit takovou to mašinku, doporučuji si koupit klidně dvě nebo tak, rozložit si to, jo, že třeba do jedné se zapojí třeba, nevím, kytarové aparáty a efekty, do druhé se zapojí třeba nějaký mix, aparáty další nebo hovadinky, jo, mít to prostě rozmístěné. Jak by řekl Jarda Jagr, nevím, kdo mi to zatajil, ale je to úžasná věc. Jo, já to teďka používám skoro všude, schválně to nedávám do toho raku, který máme s kapelou, protože já to vozím už všude. Já to vozím i na, na kombičko, na, na všechny možné věci. A protože je to důležité ochránit svoje, svoje vybavení, protože jedna věc je super mít to třeba ve smlouvě, že, no, že kde hrajem a tak dál, tak prostě musí to být tak a onak, protože když se pak zjistí, že to bylo zapojené v zásuvce, kde bylo špatné uzemění a takové věci, tak můžou mít pokutu nebo zaplatit vám nástroje a tak dál. Ale věřím, že spousta z vás nemá ani párů o tom, že se nějaké takové smlouvy dají sestavit, udělat a tak dál. Takže dámy a pánové, já si myslím, že toto je k tomuto tématu všechno, jsem se na 25 minut tady rozvášnil, protože mě to extrémně baví. Prosím vás, kdo z vás e, má další zkušenosti, další typy hlavně? Typy, pojďme se podělit o to, že co ještě používáte, ať už je to ochrana vašich aparátů a všeho, ať už je to vylepšení vašeho zvuku, ať prostě posíláte to nejlepší, tak e, určitě napište dolů do komentářů budu moc vděčný, protože já jsem vděčný za každé doplnění těchto videí, kde spousta dalších nadšenců, odborníků, profesionálů a dalších lidí, prostě nebo i prostě hobíků a tak, co to dělají rádi jen tak z radosti a zabývají se tím, ať předávají svoje věci a informace dál. Dámy a pánové, mějte se pěkně, jestliže se vám video líbilo, dejte like, odběr a takové věci, sdílejte, sdílejte to a užívejte a mějte se pěkně a zase u příštího videa se budu nás těšit zase příště. Ahoj.